Takže Pindius, co vaříš? Hele, vařím z vody, doslova. Vařím z vody, takže mám tady partu česneku. Mám tady pár cibule, a jenom pár. A musíte jí pak umejt, jo, aby to nebyl špindíra. To jsem někde slyšel, potišel. Tak co, šéfe? Ano, šéfe. Šéf, Lukáš. Základ je, k tomu se hodně podlejš. Takže hele jo, děláme tu legendární pizzu. Když jsi žebel, ožralej a jdeš k Japoncovi a nenajdeš tam mouku, tak si koupíš, vole, pizzu v prášku a hodně piv. Takže jo, nasypeme, jak říká doktor Edgar, do misky, tyhle, toho je sypec. Tyhle, tak z toho bude tak 2 kiláky pizzy. Jeden kečupík. To je volej. A jenom pomálu, pomálu. Smícháme, tak už máme nastrouhaný česnek, cibulku. Majorku. Tak jí tam trošku naklepem. Tak pomálu, pomálu. Pak tady máme curry. Tak tam dáme papriku. Dále grilovačka, jo, kořeňačka. Tak to má šmak. Závěrem pepř černý. Tak, teď to všechno zamícháme. A máme. Teď rozejzátí troubě, rozejzátí, to tam prostě nasolíš, jo. A čekáš 15-20 minut. Pesní, vole, česneková parádička.